Peťo! Tak já to zapojím, asi budeš kouk, já budu kouk. Blázen, ty. A nesel se mi nic? Ty stoupni, ne. Co musíš stoupat, vole, čeho díky? Co je to blíká mi to šlo? Jakoby výbůj smrdí samý hovna. Tak ty čtyři letíš. Jo, v jednu. To kdyby tam měl v tom kámeně. Ještě! Máte ještě rbyky! Co si měl dělat, já nečekám, že jsem to slyšel.